Po několika letech znovu ožívá návrh přejmenovat tramvajovou zastávku Helichova na Pražské Jezulátko. O změně se znovu začalo mluvit po zářijové návštěvě papeže a starosta Prahy 1 Filip Dvořák proto bude na újezdě iniciovat průzkum veřejného mínění. My jsme ho předběhli a jasně se zeptali, jste pro změnu názvu této zastávky? No, to už mělo být dávno, ne? Vůbec jsem o tom nepřemýšlel, nevím. Když je tady ten kostel, tak možná jo, já nevím. Mně to nevadí teda. Když dochází k přejmenovávání zastávek, jako třeba docházelo po revoluci nebo v jiných případech, nebylo to pro vás matoucí? Ano, to jo, protože člověk je zvyklý na ty ulice a na ty zastávky a potom, když to změníte, tak koukáte, kde jsem, jak to je to možný. Přejmenování stanice by přivítali i ti, kterých se to týká nejvíce. Je to řád bratří bosých karmelitánů, který kostel Panny Marie Vítězné na Malé Straně spravuje. Dodnes se s tím setkávám, že to poměrně těžko hledají, i když dneska už je ta známost Pražského Jezulátka přece jen po Praze daleko větší, než byla před lety. Takže byste to uvítali, tu změnu? No určitě, už ve prospěch prostě těch lidí, kteří to tady chtějí navštívit. Pokud budou pro i obyvatelé blízkého okolí, radnice to navrhne dopravnímu podniku hlavního města. Ke změně názvu by ale z finančních důvodů došlo až při úpravě jízdních řádů nebo výluce provozu.